Brně na gymnáziu na Slovanském náměstí začala být výuka českého jazyka pro žáky cizího původu aktuální v polovině 90. let. Tehdy se Česká republika stala cílovou zemí pro vlnu imigrantů především z republik bývalé Jugoslávie, Bulharska, Ukrajiny, Arménie a Vietnamu. V tomto období měli cizojazyční žáci podle země původu a příslušné jazykové skupiny větší či menší problémy s českou gramatikou, s výslovností a především však s písmem. Zatímco jejich ústní projev byl v naprosté většině postačující pro výuku v českém jazyce, písemný projev byl buď nevyhovující, nebo úplně scházel. Z toho důvodu iniciovalo vedení gymnázia vznik speciálních hodin českého jazyka zaměřených na písemnou podobu češtiny a procvičování českého pravopisu. Tyto hodiny českého jazyka pro cizince existují v nabídce školy dodnes, i když se jejich podoba od doby vzniku hodně liší. Tady jsou už rok a asi půl roku jsem navštěvovala hodiny češtiny pro cizince. Tak na začátku bylo stanoveno, že hodiny budou pravidelné, ale bylo velmi těžké skoordinovat čas a potřeby studentů z Mongolska, ze Srbska a z jiných zemí. Tak na konci bylo rozhodnuto, že hodiny budou individuální. Používali jsme různé noviny, časopisy, učebnice. Mě to bavilo, protože profesorka byla velmi chodná a s námi cvičila diktáty, aby jsme si naučili hranici slov a různé jiné věci. Tak po ukončení studiu na střední škole chci dále studovat tady v Brně a myslela jsem si, že si zvolím možná řeštinu. Tak, my jsme to nevybrali, my jsme dostali stipendii Humorovského kraja, tak oni nám zaplatili tady všechno, že se dobře naučíme jazyk, tak proto jsme tady. Já myslím, že jsme se tady na Gimplu naučili jazyk moc dobře, protože když jsme přišli, nemohli jsme vůbec mluvit jen, nevím, něco v restauraci nebo něco tak, protože v Srbsku jsme se učili jen 7 měsíc češtinu, a tak myslím, že teď můžeme normálně mluvit, myslím, že to bylo moc dobře. Jo, tak já myslím, že tady budeme studovat na vysokou školu, my jsme to už vybrali, tak já bych chtěla mezinárodní vztahy a evropské studie tady na Masarykově univerzitu nebo v Praze na Karlovém. Jo, já bych taky chtěla studovat tady v Brně lékařskou fakultu na Masarykové univerzitě. V současnosti přichází na gymnázia děti druhé generace imigrantů, pro něž už jazyková bariéra definitivně zmizela. Vietnamci i mezi sebou mluví česky, jejich písemný projev je mnohdy lepší než rodilých Čechů. Chorvaty, Srby, Bulhary, Ukrajince či Armény lze rozeznat pouze podle výraznějšího vzhledu. Takže, szanowni państwo, nazywam się Michał Kotucz, jestem z Polski, urodziłem się w Tychach i do Czech przyjechałem w roku 2001, takže česky. Takže vážené dámy a pánové, jmenuji se Michal Kotuč, jsem z Polska. Narodil jsem se tam v Tychách a do Česka jsem přijel v roce 2001. Nomema Adela Tuchis má šonza solastom wacht amiřezenda šudom. Tak, tohle je vlajka Afghánistánu. Celým názvem se jmenuje Islámský stát Afghánistán. Paštunský potom de Afghanistan Islami Dolat a persky Dolate Islami Afghanistan. Dobar dan, ja se zovem Anita Logara, imam 16 godina i rodila sam se u Bosni i Hercegovini. Tak dobrý den, jmenuji se Anita Logara, je mi 16 let a narodila jsem se v Bosně a Hercegovině. Meu nome é João Paulo, tenho 17 anos, sou brasileiro e vou passar ano aqui na República Tcheca. My name is João Paulo, I'm 17 and I'm from Brazil and I will spend 1 year here in Czech Republic. Jmenuji se João Paulo, jsem z Brazílie a budu tady v České republice 1 rok. And this is Brazilian flag and we have right in our flag order and progress. Máme napsané na vlajce Order and Progress, což znamená pořádek a pokrok. Druhou změnu v charakteristice žáků nečeského původu by bylo možno stručně vystihnout slovy čeští občané s vietnamským, čínským, bulharským či jiným původem. Před 10 lety byli zahraniční žáci nadšeni možností se zviditelnit ve školní akci Týden globální výchovy. Dnes ve většině případů zůstávají hrdí na svůj původ, avšak převažuje snaha splynout s majoritní českou společností.
Kvůli své studijní nabídce a pojetí studia je gymnázium na Slovanském náměstí v Brně stále více vyhledáváno. Gymnázium je nejen střední škola s multikulturním prostředím pro řádné žáky, ale funguje také jako krátkodobá vzdělávací instituce pro zahraniční studenty, stážisty a také pro žáky z mezinárodního projektu American Field Service. Stážisté stráví v České republice většinou 3 měsíce a zúčastňují se výuky pouze vybraných předmětů. Zahraniční žáci z projektu AFS, mezinárodní organizace, která zprostředkovává bezplatné studentské výměnné pobyty, absolvují na škole roční studium s cílem poznat kulturu a překonat jazykovou bariéru. Tito žáci během ročního pobytu zvládnou s drobnými chybami hovorovou podobu jazyka. Český písemný projev od nich není vyžadován. Jejich písemné testy jsou zadávány v angličtině. Well, I came by AFS, American Field Service, and I'm here to spend 1 year to learn Czech culture. I can speak only few words and few sentences, but it's not enough. Well, I have no problems with school, and my favorite subject is also English or PE or Spanish, because Spanish is also not so difficult for me because it's quite similar from Portuguese, and it's another language and I like it. Program AFS je jeden z mezinárodních projektů, přes které k nám studenti každoročně nebo obrok přicházejí. Student Paulo Salomao z Brazílie je jedním z nich. Tento projekt, který se jmenuje, nebo celý název je American Field Service, byl spuštěn v roce 1914 po skončení první světové války. Tento projekt má za cíl posílat studenty do různých zemí a v podstatě je přinutit reagovat na novou kulturu a naučit se jazyk té které země a překonávat bariéru jazykovou a překonávat bariéru kulturní. Myslím si, že student Paulo Salomao je jedním z těch studentů, kteří tuto bariéru zvládají naprosto bravurně a že si vede velmi dobře. Kurzy výuky češtiny jsme zavedli v podstatě od okamžiku, kdy se tady objevili cizinci, protože oni to potřebují a my zase potřebujeme, aby se co nejrychleji dostávali do stejné situace jako naši studenti. Podmínky spočívaly v tom, že máme dostatek kvalifikovaných učitelů češtiny, angličtiny, protože tam to bylo potřeba kombinovat. Tím jsme mohli zavést i individuální způsob přípravy i hromadný. V našich plánech bylo, aby výuka probíhala hlavně hromadně, ale samozřejmě ten počet cizinců se měnil, takže ten individuální způsob převažoval.